Takže toto je teda vzpomínkové video a je to na holky z internátu, že mi moc chybí. Tady jsem od Lucinky dostala dáreček a za to jí moc děkuju, protože asi jsem pro ní něco znamenala a ona pro mě znamenala hrozně moc. Tady tato fotka je den před koncem školního roku, neboli den před odjezdem z internátu. Je tam hrozný bordel a všichni jsme se tam bavili. Vzadu si holky chystají vlastně věci na vystoupení. No a tady už si užijte fotky, při kterých budu mluvit jenom někdy, abych vám něco vysvětlila. Teďkom, kde uvidíte holky ležet na posteli, tak to jsou fotky z intru a pak tam budou holky ze třídy. Tak a teď už to budou fotky ze třídy. Toto byla naše velká zábava dělat stojky o zeď vedle tabule. S holkama jsme na těchto sálech prožili hrozně srandy i smutku a moc ráda na to vzpomínám. Tak to by bylo pro toto video všechno, já doufám, že se vám líbilo. Můžete mě potěšit odběrem, lajkem nebo hezkým komentářem a já se s váma loučím a ahoj.